Takže ahoj všichni, já jsem Znejla a vítám vás zpátky u dalšího partu našeho stavění PC, FAPROFAPE PC. To, co teď vidíte před sebou, je to, kde jsme minule skončili, až na to, že jsem přidal pár věcí. V první řadě máme tady 70 gigový disk, doufám, že bude stačit, myslím si, že by bohatě měl. Další update je, že se mi povedlo zapojit zapínání, restartování a power LED. To je všechno, na co jsem přišel, protože doslova tenhle ten způsob zapojení jsem doslova neviděl na žádný jiný desce, ani nikde na internetu jsem nenašel prostě nic podobného. To znamená, že to úplně nahoře to je reset, to pod tím je power a to napravo je power LED. Je zvláštní, protože to zapojení takhle vodorovně nemá skoro žádná deska a doslova ten způsob, jakým jsem přišel na to, jak to zapojit, bylo jenom zkoušení, to znamená, že jsem tady půl hodiny seděl a zkoušel jsem, co kam patří. Tyhle ty tři věci jsem odhalil, to, co není zapojený, ok, to je ještě hard disk LED, což bych rád odhalil, ale absolutně nechci se s tím už teď srát, takže jo. Další věc, kterou pravděpodobně mám zapojenou, ale mám ji zapojenou špatně, je tady tohoto USBčko, ok. Z nějakého důvodu tohoto USBčko má tady přídavný 4 piny, což absolutně netuším, co znamená, takže jsem to zapojil takhle a budu doufat, že to funguje. Nemůžu to úplně otestovat z toho důvodu, že tahle ta deska v základu, nebo aspoň v tom nastavení BIOSu, v jakým teď je, nepodporuje USB klávesnice. Takže to je celkem bullshit. Jo, a bude to určitě velký dobrodružství. A možná jste si všimli ještě jedné věci. Tady je ta grafika. Já jsem si všiml, že měla na chladiči takový ty známky, potom, že tam byl zašroubovaný malý větráček. Já ten větráček v té přesné velikosti mám někde v té svojí hordě sraček tady za mnou, ale řekl jsem si, že prostě to tam radši zaimprovizuju s nějakým jiným větrákem, co mám po ruce. Takže ještě to není zatáhnutý, takže já to můžu vytáhnout a ukázat vám to. Jo, takhle jsem to tam zapojil, hodil jsem tam prostě takový větší větrák, který zakrývá z části i ty rámky tady na tom. Je to tam na jeden šroubek, fouká to od karty pryč, takže by to mělo být i celkem kvalitní a mělo by to dobře fungovat. Nevím, jestli to budu mít zapojený po celou dobu natáčení tohoto jednoho videa, to z toho důvodu, že ten větrák je celkem hlasitý, když je ta case otevřená, takže možná to zapojím až potom, až budeme v GUI. Ale hej, řekl bych takový dobrý začátek, co myslíte? Každopádně jo, je na čase tam hodit CDčko s operačním systémem a začít instalovat. Takže Windows 98 SE, tentokrát používám vypálený CDčko, protože nemám prostě instalačky na všechny Windowsy, ale hej, shut the fuck. Hello there. Tak já tam strčím to CDčko. Fuck off. Ta mechanika je taková trošku na nic, člověk do ničeho času musí trošku bouchnout, aby fungovala. Pravděpodobně to je tím, že to má už takovou starou gumičku na ten převod na otvírání těch dvířek, to znamená, že to je celkem bullshit, ale... Ok, budu potřebovat PS2 klávesnici, takže... Look at this beauty! Tohle je takováhle klávesnice, jo, to není PS2, ale naštěstí mám PS2 adaptér, sice nefunguje úplně nejlíp, ale aspoň to bude stačit na to, aby jsme tohoto nainstalovali, nebo... Aby jsme se dostali do instalace Windowsu, potom už snad pojede USBčko. Ono si to myslí, že je rok 2000. To je nice. 2019. Cool. GamePort. What the fuck is GamePort? Omlouvám se za to, že to tak bliká. To nepůjde zlepšit, protože moje kamera podporuje jenom 50 a 25 fps a... Jo, hádám, že ten monitor je v 60. I don't fucking know. Incorrect drive type? What do you mean? Oh je, Microsoft 98, je. Když to srovnáte s tou instalací Windowsu 95, kde jsme se do téhleté fáze nedostali hodně dlouho, systém Windows do tohoto počítače nelze nainstalovat. What do you mean? V tomto počítači disk buď vůbec není, nebo nepracuje správně, nebo vyžaduje speciální ovladač. pravděpodobně to budeme muset prostě nastavit přes ten setup, takže hádám, že budu muset vyndat disk a podívat se, kolik má sektorů a cylindrů a takových věcí. Takže jo, hádám, že to teď musíme vypnout a zjistit, kolik to má cylindrů, kolik to má hlav a kolik to má sektorů. To je srn. Hello there. Jo, i ten disk je moc nový na to, aby to bylo prostě na něm někde veřejně napsaný na nějakýho stránce od výrobce. Ale našel jsem nějaký zvláštní textový soubor na internetu, na kterým je to přesně napsaný, kolik má cylindrů, hlav a podobně, takže pokud to po nás bude chtít, tak to můžeme zodpovědět. Každopádně to, co jsem udělal ještě, je to, že jsem tam přidal dva jumpry a zapnul jsem, jakoby, aby ten disk byl master. To znamená, že je možný, že to je důvod, proč to ten operační systém nenašel. Takže pokud to byl ten problém, tak už by to mělo být vyřešený. Takže uvidíme. Ono ho to našlo! Ono ho to našlo! Yeah! CMOS check some back. Wow, to ona je mrtvá i tahle tady. No ale ne, já budu muset koupit novou CMOS baterku. Shit. Nebo počkejte. Já tady mám vlastně nový počítač, který mám od strýca. Takže když to vytáhnu, teď to z něho vytahovat nebudu, ale potom to z něho můžu vytáhnout a nastavit to líp. OK. Takže opravdu, operating system not found. Já jsem možná dal, že to mám startovat z toho disku a ne, že to má startovat z CD-romky. OK. Je fajn vždycky nastavit u starých počítačů disk na master, protože jinak vás prostě ten počítač pošlu do prdela a řekne vám, že ten disk tam není. Ne, není tady žádný takovej disk. Spočítej to, no tak jo, už tam budeš. Operating system not found. Jak to myslíš teďkom? Já mám nápad. A uvidíme, co nám to řekne teď. Než to najde, tak já vám něco ukážu. Jednu věc, kterou jsem do tohoto chtěl připojit, ale bohužel to pravděpodobně nejde. Podívejte se na tuhletu krásnou věc. Tomu říkám aspoň myš prostě, podívejte se na to je Logitech, jo? Pokud by vás zajímal přesný model, tak to je P73F. Je to cool as fuck, akorát, že bohužel ten konektor, který to používá, je DIN 9. Což je konektor, který je... je celkem k hovnu, když se nad tím tak zamyslíte. Hello there. Vidíte, že tam už teďkom je vlastně hard disk a CD-ROM. Já jsem totiž přepojil tu CD-ROMku na slave. Já nevím, proč jsem to udělal, ale já jsem si myslel, že to pomůže. Každopádně nepomohlo to a místo toho ten počítač tu CD-ROMku nenašel. To znamená, že naučil jsem se něco cool. U starých počítačů je potřeba, aby všechno, co chcete, aby ten počítač našel, bylo na master. Pokud to není nastavený na master, tak to ten počítač nenajde. Takže jo, doteď jsem si myslel, že to je problém až u instalace a ne přímo v BIOSu, ale OK. Spustit instalaci. Jsme tam! Windows Microsoft 98. Vítám vás instalační program. Instalační program připravuje systém Windows 98 ke spuštění v tomto počítači. Instalaci systém Windows zahájíte stisknutím klávesy Enter. Instalační program musí nakonfigurovat nezbytný prostor. Chcete-li, aby instalační program nakonfiguroval prostor disku, zvolte doporučenou možnost. Pevný disk je větší než 512 MB. No nekecej. Chcete umožnit použití disku s velkou kapacitou? Instalační program nyní restartuje počítač. Sick. Probíhá formátování jednotky C. 0%, to vypadá trochu děsivě, když tam je 0, ale... OK, doufám, že se tam objeví jednička aspoň. Je to tam, takže to formátuje. Jo, probíhá formátování jednotky C, 1% z disku sformátováno. Ten disk funguje a teď jsme mnohem dál, než co jsme byli touhletou dobou během instalace Windowsu 95, já nevím, jestli si to pamatujete. Ale tam jsme měli prostě velký problémy. Měli velký problémy se dostat vůbec sem. Jsem rád, že nemusím zadávat ty cylindry a všechno tohleto manuálně, protože to by byla pain in the asshole. Teda, mám novou CMOS baterku, kterou tam, já nevím, při příštím restartu strčím. Taky vidím, že už máme 7%. 8%, wow! So fresh! Já si myslím, že to nemusím natáčet úplně celý to formátování, to znamená, že pravděpodobně teď uděláme takovej quick střih. Hello there. Ježíš, já jsem na to málem zapomněl, ale hej, 98%! Já jsem opravdu překvapený, že to jde tak snadno, jakože já tady doslova jenom sedím, dívám se na Linux. Linux Tech Tips. Kašlu na všechno ostatní, zatímco když jsme instalovali Windows 95, tak to mi trvalo několik dní, než jsem se vůbec dostal sem. Já vím, že o tom pořád mluvím, ale je to cool as fuck, takže jo, 100%. Pokračujte klávesou Enter, ukončit instalaci můžete klávesou Escape. Máme scan disk, cool, ostří hajzle. Wait, what the fuck, proč je to černobílé? Jo, chci pokračovat. Já tam mám grafickou kartu, která podporuje 3D, proč je to černobílé? To hučení, co teď začalo, nevím, jestli to slyšíte, já si myslím, že jo, tak to je větrák na tom. To je větrák na grafické kartě. Teď jsem tam zkusil dát ruku a opravdu fouká celkem teplý vzduch, to znamená, že hej, funguje to? Na to si možná už vezmu myš. Myslíte si, že to bude podporovat USB? Když to píchnu... What? Co se stalo? Oh no, ok. Štěstí mi přálo. Mám tady PS2 myš. Prosím, pokračuj v instalaci, prosím, nenechej mě, já nevím, třeba to formátovat znovu, to by bylo bolest. Ok, good, už nemusíme to znovu formátovat, máme tady znovu Microsoft Scan Disk. Je mi moc líto, že to tak bliká, ale já jsem si říkal, že CRTčko bude cool, jenom tak jako pro ten memík. Ale já to možná potom přepojím na obyčejný LCDčko. Dejte mi vteřinku. To CRTčko je cítit jako lak na vlasy. Oh shit. Mě zajímalo, kde to bylo naposled používaný. Ježiš. Sice to je modrý a divný, ale hej, aspoň je to vidět a nebude vám to blikat, takže jdeme na to. Upozornění, složka C, Windows už existuje, bude-li pokračovat, soubory z ní se přepíšou. Chcete-li pokračovat s touto složkou? Ano. Ok. Takže typická přenosná kompaktní vlastní, abych dal vlastní, aby jsme se mohli vybrat přesně to, co chceme. Ok, multimédia chceme, nástroje internetu, Outlook Express. Vy si můžete vybírat ještě konkrétní věci, jasně, že chci hry. What do you mean, že nechci hry? Funkce zběžné zobrazení, zobrazí náhled dokumentu určitě. Aktovka, synchronizuje soubory na více počítačích. To je věc, která nefunguje už s novýma počítačema, ale jo, proč ne? Tapety na plochu, I want them all. Ukazatele myši, ano, my chceme cool cursors. Okay, já jsem odpojil ten větrák, protože to tady řve jak svině a nechtěl jsem, abyste ohluchli. Průvodce publikováním ve www, to potřebuju, protože to bude určitě strašně zábavná věc na čtení. Hyperterminál, to zní úplně hustě. Systémové nástroje, takže myslím si, že máme vybraný všechno. Máme customizet, PC, dáme další. Název počítače je Vaporwave PC. Vítám vás, systém Windows 98, mě to štve, že to je černobíle. Jako já bych tak strašně rád, měl ty barvy teďkom, abych už mohl ukázat, jak cool to vypadá, ale ten počítač možná v základu pušuje černobílou, I don't fucking know. Každopádně už máme 4% kopírování souborů. Zase o kus dál. Systém Windows 98 vám umožní plné využití možností počítače. Na chvilku to odložíme a uvidím. Já si zatím podívat na zbytek Linuxova videa, ok. Linux time! Hello there. Do konce instalace zbývá 21 minut, já si úplně nejsem jistý. Jo, je to celkem rychlý, jakože čekal jsem to, že to bude pomalejší, obzvlášť když používáme period correct hardware. Zkusíme nabootovat už z harddisku. Nice, probíhá zavádění systému Windows. Hoho! Nice, informace o uživateli, já se jdu zaregistrovat, takže já jsem Snail. Microsoft Windows 98 druhé vydání, ano, přesně tak, second edition. Já jsem nevěděl, že second edition se v češtině jmenuje druhé vydání, to zní hodně hloupě, ale... ok. Hello there. Musel jsem restartovat nahrávání, protože mi došlo místo v kameře. A málem jsem smazal všechny záznamy, co jsem tam teď měl, takže jsem rád, že jsem to neudělal doopravdy. Každopádně vypadá to, že systém Windows je kompletně nainstalovaný a teď už jenom čekáme na to, aby jsme tam hodili drivery, takže... Doufejme, že potom už bude fungovat barva. Já mám takový pocit, že nenajde tuhle grafiku, protože tahle grafika pravděpodobně vyšla rok po tom, co tenhle ten operační systém vyšel, takže uvidíme. Tohle je fascinující, ta instalace Windows 98 je tak fantastická, myslím si, že ono to instaluje všechno samo, ono to nepotřebuje žádnou pomoc zvenčí. My máme barvy! What the fuck? Dokončuje to instalaci driverů. Já jsem byl trošku vyděšený, když se tam na obrazovce objevil ten text s špatnýma symbolama. To je nádhera. My máme barvy, ale jenom chvilku tam byly barvy, najednou zase nejsou. Wow, časové pásmo. Cool. Podívejte se na tu krásu, jak to tam instaluje všechny ty data. Wow, to šlo rychle. To šlo opravdu rychle. Probíhá aktualizace nastavení systému. Bubínek! Zabubnuj! Hello there. OK, takže aktualizovalo to na nastavení počítače, nebo co to aktualizovalo. Zase jsme u dalšího restartu. A hádám, že teď už nás to hodí rovnou do systému, nebo co to po nás teď bude chtít. Microsoft Windows 98. Ty barvy jsou celkově hodně do modra. A já hádám, že to je prostě tím, že používám to LCDčko. Budu potom používat ten CRT monitor, teď používám LCDčko jenom na tu instalaci kvůli videu, ale já se tomu nemůžu ubránit, ale prostě pořád musím říkat, jak ve srovnání s těma 95kama je to úžasný. A už jsme! Oh, holy shit! Windows 98 nás vítá. To je nice, teď možná je na čase, abych zase zapnul chladič grafiky. Nám to tady píše, že máme rozlišení 16 barev, ale to očividně není pravda. Možná budeme prostě potřebovat driver na grafickou kartu, to hádám, že bude asi ta první věc, kterou budeme potřebovat. Možná, víte co, ještě zkusím píchnout něco USB, jestli bude fungovat USBčko. USB device, holy shit, plug and play. Uvidíme, jestli to bude fungovat, když restartujeme. Hello there. Takhle to teďkom vypadá. Nepovedlo se mi rozchodit ty USB žádné věci, ale hádám, že to je jenom problém driveru. Nahodím nějaký drivery a doufám, že prostě to, že to je takový namodralý a že se to objevuje jenom v černobíle, není problém v kartě. Já opravdu doufám, že to bude v pohodě. Takže jo, držte mi palce. Hello there. Tada, vítám vás u updateu. Je druhý den, včera jsem zbytek dne strávil tím, že jsem streamoval a dneska, jak jsem vstal, tak jsem na to šlápnul a začal jsem instalovat drivery, takže jak vidíte, tak už máme nádherné barvy. Má to takovou zvláštní ten problém s těma barvama, že to je všechno takový modrý, ale to je problém jenom s tím LCDčkem, na CRTčku to vypadá úplně krásně. A jo, povedlo se mi nainstalovat i zvuk, pokud chcete důkaz. Tohle mi dávalo nejvíc problémů, protože ta zvukovka, která v tom je Sound Blaster Live 5.1 Digital, což je strašně vzácná zvukovka, kterou skoro nic nemá. Ale jo, funguje to skvěle, já jsem spokojený. Takže hej, dokonce se mi povedlo i rozjet jedno USBčko, jakože jedno to USB, co je vestavěný na desce, tak přes něho jsem normálně připojil flešku. Vidíte, že tady máme výměnný disk. Takže jo, i to funguje. Sice zatím jenom jedno USBčko, pořád nevím, jak se to připojuje k té základní desce, aby to fungovalo, ale snad na to časem přijdem. Takže jo, já si myslím, že jsme víceméně připraveni na další fázi. To, co ještě zkusím, je vlastně zálohovat si tenhle ten disk, tak jak teď je, na druhý disk, který mám. A zkusím na tohoto nainstalovat neoficiální service packy, aby jsme to měli jakoby naplno s podporou všeho možného. Hodím na to Kernel X a podobně. A pokud to pojede, pokud to bude fungovat, tak dáme další update ještě předtím, než půjdeme na další part. Hello there. Squash. OK, takže jsem tady zpátky, venku už je tma, což je krásné. A jo, pokračuju dál. Jak jsem říkal, že možná zkusím nainstalovat ten neoficiální service pack, tak jo, ten service pack byl v angličtině, jenže ten operační systém, co tam máme, byl v češtině, to znamená, že se to spolu trošku pohádalo a úplně to nevyšlo. Takže teď vlastně vracím svoji zálohu disku zpátky na ten původní disk. Víceméně jsem si najednou zkombinoval anglický a český Windows, to znamená, že ne, že by ten Windows nenajel, on najel, ale potom různé složky, které byly původně v češtině, to nedokázalo najít. Nedokázala to najít ty složky, protože najednou to hledal ty složky akorát v angličtině. To znamená, že ve výsledku místo toho, když jsem se chtěl podívat na můj počítač, tak místo toho, aby se mi zobrazily všechny věci v mém počítači, tak se otevřela složka My Computer a v ní nic nebylo. Protože všechno bylo v mém počítači, jenže já jsem neměl odkaz na můj počítač, já jsem měl odkaz na můj My Computer, takže prostě kombinovat český a anglický Windows, obzvlášť u 98, není nejlepší nápad. takže díky tomu víceméně rozostřila se kamera. Tak i díky tomu víceméně to teď musím vracet zpátky, přičemž každý to kopírování toho systému přes GParted trvá 30 minut nebo přes půl hodiny, takže to je srandy kopec. Nicméně teď tam pravděpodobně hodím jenom nějakou takovou zvláštní verzi neoficiálního service packu, která je v češtině, kterou jsem našel někde na Stahuj.cz, takže jak znám Stahuj.cz, tak to pravděpodobně bude nějaký ransomware. Jako jo. Pak na to ještě zkusím hodit Kernel X. Budu doufat, že to bude fungovat a že to neskončí stejně jako s tímhletím service packem, takže jo. Podívejte se na tohle CDčku, mám GParted. To CDčko je strašně cool, vypadá jako gramofonová deska, jo. Je černý, jako máte třeba, já nevím, CDčka do PS1, je to cool as fuck, je to od M-getonu. Rád bych někde sehnal další takovýhle CDčka, ale to, že je takovýhle výjimečný, tak díky tomu ho aspoň vždycky poznám, protože GParted opravdu potřebuju hodně často. Hello there. Oh, fuck yeah. Takže podívejte se, kde teď momentálně jsme. Jsme na našem počítači, jak vidíte, tak nám tady jede full motion video, tady nám jede hudba z CDčka, takže jsem propojil CDčko a zvukovku. Momentálně na počítači máme teď k tomu ještě všemu doinstalovanému, co bylo naposled, a ten z nějaký zvláštní pofiderní neoficiální service pack český a na vrchol ještě Kernel X, takže... Já si myslím, že už jsme kompletně hotoví. By the way, jenom vám ukážu, co jsem ještě přidal jakožto hardware. Jak vidíte, tak tady jsou dva disky. První je ten hlavní, ten, na který máme nainstalovaný operační systém, protože jsem si myslel, že má 80 GB, ale ve skutečnosti má jenom 30 GB. Možná, že je vadnej, což je smutný, pokud selže, ale hej, if it ain't broke, don't fix it. Okay, takže budeme používat tenhle ten jako hlavní. A sekundární disk, to je ten můj hlavní, jako to je ten můj disk, který jsem používal na většinu ostatních projektů, který má 40 GB, tady má zatím partition jenom na 30, takže to ještě můžu zvětšit, ale není kam spěchat. A plus k tomu všemu jsem sem ještě přidal druhou mechaniku, to znamená, že jsem rozjel tu DVD mechaniku, takže teď už na to můžeme pouštět DVDčka, nevím, jestli úplně můžeme pouštět DVDčka, ale pokud bude potřeba něco nainstalovat DVD, tak není problém, brácho. A jo, já z toho mám fantastický pocit, je to super. A jsme víceméně připraveni na to jít o krok dál, brácho. A to je upravit zevnějšek, nebo celkově upravit vzezření tohletoho operačního systému a počítače. To znamená, že jak hardwaru, tak softwaru. Uvidíme se u dalšího partu. A ještě než se kompletně rozloučíme, pokud někdo z vás ví, jak připojit to debilní USBčko k tomu debilnímu konektoru na té základovce, dejte mi prosím vás vědět, protože absolutně netuším jak. Stejně tak už jsem si objednal z eBaye PCI USB kartu, takže pravděpodobně to nebude potřeba, ale stejně pořád budou ty USBčka na předku casey, to znamená, že to bude vypadat hnusně, když nebudou použitelný. Ale whatever, to není až tak důležitý. Já si myslím, že já jsem spokojený s tím, jak se nám to povedlo, protože ten operační systém jede nádherně. A jo, I'm fucking coming, dude. Pustíme si tady nějaké video. Pohone? OK, pustíme si pohone. Wow. Mobilní telefony? Wow. Počítače? Wow. Akta technologie. Jak daleko jsme se dostali? Wow. D&D. Holy shit. Nevermind. Já se s váma loučím, mějte se skvěle a uvidíme se příště. Ahoj.